Adesso ce l'hai uscito Ignazio e tutto questo. E te no. Pohodě, ale dnes jsme kolej. No, takže co? No, my jsme tady totiž to říkali a oni zrovna vůbec ničeho nic nerozumí od sebe. Dělou se dávno hlavně tady zase člověk, jako nám jenom věci často bývají. A myslíš si, že se dějou sami od sebe, anebo že jdeš naproti? Jakože chceš vlastně, když říkáš, že jste ho zvali, vyvolávali, nějak jste mu otvírali dveře, tak myslíš, že by přišel bez toho? Možná, že jo, ale jako asi. Tak si musíš vybrat, jestli chceš nějak s tímhle světem komunikovat, anebo ne. Prosím. Ano. Ale když jsme ho odvolávali. A pak jsme ho odvolávali, ale pořád se nám dělou ty dní věci. Takže to je. Prosím. Já jsem si na kůmě. Jo, nebyl to stín jenom. Já viděl doma taky jako české duchy. Ještě kolega, poslední a za minutu jdeme opět. Poslední otázka. No, že jako, když to bouchlo, tak jsem žádný kroky neslyšel, takže možný, že to bude třeba ten duch čas. Ani tady nebyl průvan. Jo, či to dávno nezavřený, ale bylo to samo od sebe. A paní učitelka, bylo dole. Takže to, jenom paní sestra byla jenom v tom. Kuchyni. No, ještě Adel. Mně se stávají i doma, jako věci často. Aspoň nemusí zavírat dveře, nevíhodně? Ne, ne. Třeba puštěnou. Taky včera stál na kap, dětná. Na tesy. Ještě domluví. Třeba jako mám zapnutou telku, jdu si problém ruky a nenové vypnutá. Z ničeho nic. No. A to se jako na jako televize úplně v pohodě normální. To je normální, protože tam ona má takovej panel, že když se dlouho nic neděje, tak se sama vypne. Ne, to ani dva minuté, prostě jsem si jen zvedla, šla jsem si do bramburky a hned se šla stát. Tak zřejmě ty bramburky nebyly moc dobrý. Když ta televize tě hlídá, aby se nejedla špatný bramburky. Tak přátelé, děkuji za pozornost, omlouvám se.